Krásné pondělní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci. Moc vás všechny vítám u ranních komentovaných zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste se vyspali do Růžova a že půjdeme ve společném šiku budovat lepší republiku. Téma na zprávy. Dny Německa jako průmyslové velmoci jsou sečteny a chýlí se ke konci. Palubu opouští dokonce i taková ikona, jako je míle. Ta utíká do Polska. Tak já nejdřív pro ty z vás, co byste nevěděli, míle, tak to jsou nejlepší světové proslulé spotřebiče, které jsou sice extrémně drahé, ale nemají v sobě ta takzvaná mrvítka. A byla to jediná společnost, která si toto zachovala a skutečně ty jejich spotřebiče jsou na vysoké úrovni životnosti, funkčnosti a tak dále. Určitě je to sen každé hospodyňky. Takže to je pro mě docela překvapivá věc, že takováhle ikona německého průmyslu jde do Polska, ale ono se také, přátelé, není čemu divit. Ten Green Deal Německo dostal úplně na kolena, má nejhorší čísla za posledních 40 let a to možná bych mohl jít ještě hlouběji do minulosti, protože to, co se děje v Německu, to naprosté zelené šílenství semaforové vlády, kancléře Šolce, nezná mezí absolutně. A z Německa jsou také všichni ti čelní představitelé Evropské komise a podobně. Takže není se vůbec čemu divit, ale já k tomu mám druhou špatnou zprávu, přátelé, my se s tím svezeme, protože německý průmysl a český průmysl je provázán pupeční šňůrou a export České republiky je na Německu závislý dokonce z 80%. Já si troufám tvrdit, že takové srovnání má snad jenom Maďarsko s Německem, jako máme my a ostatní země Unie nikoliv. Tak u nás je to dáno i tím, že to je náš soused, tak to je pochopitelné. Také někteří vtipně a Myslím si, že i pravdivě říkají, že jsme další spolkovou zemí, zvláště poté, co do vlády šel Kamoš, Benta Poselta, náš Piotr Fialovič. No, chudá taky neví, kde mu hlava stojí. Takže to, že vidíme skumírající průmysl v rámci Německa, je naprosto pochopitelná věc a bude to ještě horší. Já k tomu připojím další zprávu. Členské státy Evropské unie schválily zpřísnění emisních předpisů pro nákladní vozy. Jo. A tady jsem se dočetl něco, co jsem si myslel, že mám vlčí mlhu. Emise nákladních vozů by se podle nových předpisů měly do roku 2040 snížit, a to se podržte, o 90%. No, tak to nevím, to jako, jak to chtějí udělat. Zkoušely se ty elektrické kamiony Opravdu jsou společnosti, které je vyzkoušely a není to dobré. Možná se to zlepší jako do budoucna, ale kde se to bude nabíjet? A kdo bude vyrábět tu elektřinu pro ty nabíjecí stanice? To bude čistá elektřina, kde ji vezmem? To by šlo pouze ve chvíli, pokud by nás na té planetě bylo třeba dvacetinásobně méně, tak pak bych si řekl, dobře, tak pojedeme čistě zelenou politiku. Výsledek je takový, že Čína se nám chechtá, Indie se nám chechtá, Jižní Amerika se nám chechtá, Spojené státy americké se sice nechechtají jako před námi, ale za zavřenými dveřmi stoprocentně, protože to je ten stát, který bere ty pobídky těch společností a vysává ty mozky takzvaně, protože jim dává ty pobídky, které prostě nejsme vůbec schopni teď vůbec konkurovat tomu. Takže já bych byl v tomhle velmi na pozoru, ale nechci, nechci sejčkovat nějak dopředu, ale dle mě tohle to není, není správná cesta. Podíváme se do země zaslíbené, to byste mi neodpustili. Morálka vojáků je na minimu největší krize od začátku války zní z Ukrajiny. Tak samozřejmě, že jde o odvolání vrchního velitele ukrajinských ozbrojených sil Valerie Zálužného a jmenování generál Plukovníka Syrského. To je pochopitelné, to přece museli očekávat, ale to by bylo zjednodušování té situace. Tam je naprosto katastrofální nedostatek všeho prakticky. A je pochopitelné, že už jenom v tom poměru vystřelených dělostřeleckých granátů denně, to znamená z ruské strany 10 000 kusů, z ukrajinské sotva 2 kusů, tak já naprosto rozumím tomu, že ti vojáci jsou frustrováni a teď ještě zradí tím, že jim vezmou jejich oblíbeného velitele. To já nevím, čemu bych to přirovnal. To je jako kdyby Afrika Korps vyměnilo u El Alameinu, by vyměnili Romela. No, tak je stejný. Jo. Takže nevím, jako co co tam jako očekávali, že se stane. Nic, podíváme se do našeho rybníčku zase zpátky. Přátelé, velmi zajímavý rozhovor s hejtmanem Martinem Kubou. Velmi ostře se opřel do stan. Ministr pro EU toho lze zrušit. To je zbytečná funkce. Například, jako musím říct, že to je jeden z nejostřejších rozhovorů, který jsem s Martinem za poslední dobu četl. A Dám tady třeba příklad. Odmítání eura není v ODS žádné dogma, ale snahu jmenovat zmocněnce pro euro předpokládám jenom za nějaký laciný PR tah a tak, public relation. Je to tak? Tomu není co dodat. V podstatě, když se člověk podívá na ty průzkumy, tak každému, kdo to politické řemeslo alespoň trochu ovládá, tak musí z těch partají být jasné, že nemají šanci poctivě ty příští volby nejenom vyhrát, ale to bude debakl, že ještě budou vzpomínat na to, jak špatně na tom byli v roce 2013. To s tím nebude mít srovnání, protože lidé jsou naštvaní. Myslím si, že denně projevujeme, že ta vláda je úplně neschopná, na druhou stranu všeho schopná, že nám tady lžou, že nevysvětlují ty věci, už vůbec se tím ani nezatěžují něco vysvětlovat. Tak dejme tomu u nás jako nevoličů vládní pětidemolice tady ve čtvrtém odboji. Dobrý pro nás nic vysvětlovat nemusí, my nechceme, my to víme, prostě jsou neschopní. Ale vemte si, co to musí být za ránu pro ty voliče vládní pěti demolice. Podívejte se, jaký prudký sešup mají piráti. Hnutí stan je těsně na hranici volitelnosti, takže oni něco dělat musí. A uvidíte, že jak se budou blížit volby do Evropského parlamentu, tak těch útoků, těch pěti stran bude čím dál tím více. Jo, taková TOP 09 nebo KDU ČSL, ty budou sticha, ty jsou pod stanem. Ne pod stanem, ale samozřejmě pod spolu. Ale mají ten stan spolu. Takže mají neprším na hlavu, je co teplo nefouká na ně. Ale ty ostatní dvě partaje, jako je Hnutí stan a jako je Pirátská strana, no, tak ty jdou sami za sebe. A nemůžou jít se stejným programem, jako jde spolu, to by je ti lidé nevolili. Takže uvidíte, že se začnou od sebe odpojovat a budou proti sobě šít a bude to velmi zajímavé sledovat a jen houšť přátelé. Další Babišova otočka. Ještě před rokem koalici s SPD absolutně vylučoval. Tak já se tady o tom bavím denně, mnoho lidí to štve, že to říkám, že na to říkám svůj názor. Já vidím do politického marketingu hnutí Ano po celou dobu, vím, jakým způsobem tam fungují určité vazby a tak dále. Je mi naprosto jasné, jak na to kouká SPD, protože pro SPD je jedna věc, přes kterou oni nepůjdou a už jenom proto bude problém uzavřít koalici s hnutí Ano. A to v tom, že chtějí referendum o vystoupení z Evropské unie. A to přes Ano neprojde. Nemá to šanci. A jestliže SPD nechce ztratit tvář, tak nemá jinou možnost, protože to je jejich pilíř, to je hlavní program SPD, přímá demokracie, daleko více referent. A to zase hnutí Ano se nelíbí. Když se opravdu podíváte čistě na ten politický průnik, tak skutečně nejbližší je tam ODS. Já neříkám, že ODS v čele s Piotrem Fialovičem, to určitě ne. Ale. Počkejme si, jak se karty rozdají ve volbách do parlamentu České republiky, že medvěd běhá po lese a porucujme ho až potom, protože podle těch volebních výsledků se bude dojednávat koalice. A já vám rovnou říkám, že hnutí Ano to bude tlačit na absolutní vítězství. A v poměrném systému zastoupení, tak jak jsou teď karty rozdány, nepotřebuje hnutí Ano 50% ve volbách bohatě mu bude stačit 38-40% na to, aby mělo většinu v poslanecké sněmovně nebo těsně a připojit potom pár poslanců nebo poslankyn, pardon, z nějaké partaje, to už nebude žádný problém. Dohoda o tranzitu ruského plynu přes Ukrajinu skončí. Slovensko se na to připravuje. Už je to definitiva, bude to na konci roku 2024, dobré ráno, Artuši, takže je to naprosto jasné. A moc by mě zajímalo, jak tady to jako chceme nahradit, protože do toho ty další zprávy jasně říkají, že bereme čím dál tím více jak ropy, tak zemního plynu z Ruské federace, akorát to bereme přes ta demokratická razítka, přes ty země, které s tím obchodují, nebo přes Borzu a tak dále. Tak, jdeme dál. Další exotická mise české vlády po Fialovi a Rakušanovi se zachtělo do Afriky i předsedovi senátu Tajvančikovi. Tajvančik v Africe. To je bezvadný. Doufám, že tam bude za šamanama něco dělat a natočí z toho někdo nějaký vtipný video. A co aspoň pobavíme, protože teda ty teda se s tím opravdu jako nepářou. To je peněz, to je strašný. Já jsem tady nedávno říkal, že za tu dobu, co to sleduji, a sleduji to skutečně poctivě 20 let, tak tahle ta poslanecká sněmovna utrácí absolutně největší peníze v těch číslech za zahraniční cesty a tvrdí, že to jsou pobídky pro podnikatele A že se to vyplatí, že to je vlastně investice. Výborně. Tohle to vás dost nadzvedne ze židle. Já jsem si říkal, jestli vám to vůbec budu říkat, jo, ale protože se mě na to ptáte, na můj názor, tak to říct musím. Za pohotovost se má platit minimálně 2000 korun. Zoufalství nemocnic roste. No, já bych tomu jenom dodal, že ti, kteří toto dělají, z mé zkušenosti, z nich ty peníze nedostanete. Takže na to dojedou opět jenom ti poctiví lidé, kteří to občas potřebují. A mě by moc zajímalo, jak tohle bude někdo rozlišovat. To opravdu bych to chtěl vidět, jak se tohle bude dělat. Když se jako ve mé parere, sepsaný, teď každý je individuální, jo, ten lékař, záchranář a tak dále. A teď tam jako bude popsáno něco, nebo já nevím, jako podle čeho oni to chtějí dělat. Tohle to bude velice složitý rozlišovat. A znova opakuji, že ti, co to zneužívají, tak ve valné většině, já to řeknu úplně natvrdo, jsou chroničtí sociální případy. A případě a ty prostě nepřestanou s tím letím. Takže tak, to je jenom můj názor na tohle, přátelé. Třetina žen ve vedení firem. Kvóta se bude plnit stuha. I kvůli ženám samotným. Víte, já vůbec nemám žádný problém s emancipací, já si žen vážím úplně stejně jako mužů, nevidím v tom žádný rozdíl, ale já myslím, že tohle tady bylo v 50. letech také ne, že ženy traktoristky a tak, a ty plagáty různé, a nebudeme dělat rozdíly a tak, nedobrý no, se taky zeptat těch lidí třeba, a já bych tohle rozhodně nedělal kvótami, ty kvoty akorát pokřiví trh a ji udělají víc zlé krve, než prospěchu. Přátelé, já vám přeji, ať máte krásný den, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem. Naviděnou.